savači obrozenců neměli to rádi. No, oni žili v jiné době, že jo, s Voskovcem. Oni měli zřejmě plný zuby toho vlastenčení a sokolství a nevím čeho, takže byli proti tomu nabroušený. My už jsme byli zase dál. A já třeba nemůžu říct, že bych nějak tepal obrozence, nebo že by mě byli směšní hlavně. Oni, já jako čtenář F.L. Věka a Rajze, prostě jsem byl těmi faráři a učiteli a dojímanej, že jo. Ale samozřejmě ten Zimmermann má v sobě jak tu snaživost těch všech zapadlých vlastenců, tak humor z toho, jak mu to nešlo. No. V kterémkoliv cizím kraji český fortel dobře znají. Nám to nedá žádnou práci, my Češi jsme kabrňáci. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští české matičky, šroubky, hřebíčky, slávu české práce šíří. Vždycky jsme chtěli, aby ten žánr, který jsme si zvolili, byl nejenom parodovaný, ale aby zůstalo to hezký, co v něm je. My nejsme odpůrci operety a že to by nás vedlo k tomu jí zesměšnit tímhletím představením. Ne, my si uvědomíme, jaký jsou tam krásné melodie, ale zároveň jaký jsou tam naivní zápletky dějový. Že to má prostě ty dvě strany, že jo. Na jednu stranu je to pěkný, na druhou stranu je to pokleslý. To se nám na tom líbilo a to platí o všem, co do toho trichtýře, toho našeho humoru dáváme. Když tam spadne Jan Neruda nebo Havlíček, to neznamená, že bychom si těchto velikánů nevážili. No a já, abych taky šel, jenom páni rytíři, že ještě naposled vás držu, až já teď přijdu zase do školy a až oni se mě žáci budou ptát, pane učiteli, jsou tam, vyjedou někdy, co já jim mám o tom Blaníku říct? Řekni jim, děti, je to noclehárna. Velerka z Bytýšky dalších 100 let nepodmíněně. Dobře, já jim tedy řeknu, máme své české vojsko, je dobře vycvičeno a vyzbrojeno, je stále v pohotovosti. Bedlivě sleduje, co se děje v Čechách. A čeká, až bude národu nejhůře. Říkám to tak dobře? Dobře to říkáš. A ještě jim řekni, že nikdy nebylo tak zle, aby nemohlo být hůř. My píšeme, tak bych řekl, čistýho času takových 30 plných dní. My se málo kdy sejdeme, že jo, na měsíc, abychom to za měsíc napsali. Takže se scházíme třeba týden, se scházíme denně, pak je nějaká pauza, tak se zase scházíme. Abych to tak typ, že jako 30 plných pracovních dnů nám trvá ten text, ale někdy to trvá půl roku, abychom těch 30-40 dnů dostali. Tenhle pokoj je historický v tom, že tady jsme s Láďou Smoljakem tamhle u toho stolku začali psát hru Švestka. Byli jsme tady spolu týden a chvíli jsme psali vždycky tamhle a když bylo hezky, tak tady na té verandě. Já vím, že jste tady ze Slečny celý pryč, ale jste jednou ve službě. Já jako vechtr vysloveně trpím. Přece salutováním vítáme nebo vyprovázíme vlak. Je tady snad Slečna vlak? Vy ten postrok znevažujete. Andulko. Mé dítě, vy se mi tu zlíbíte, Andulko.
Mé dítě, já vás mám rád. Já ráda zpívám. Hulko, promiň, že se vás tak neomaleně ptám, ale máte nějakého chlapce? Jsme přišli na to napsat švestku, tak já vím, že v tom Brně, než jsme začali, tak jsme byli stísněni nejen tím, že ten záskok byl ten hokej, kde padá hodně branek, ale že to téma se nám zdálo malý, že jo. My jsme prostě věděli, že chceme psát hru o tom, že starý chlapi chtějí očesat švestku a nepodaří se jim to. Tečka. To je téma této hry. No ale když na to vsadíte, že dobře, proč ne, vždyť je to tak, že v mládí si něco vysníme, ve stáří to chceme uskutečnit a už nám na to nezbývá síly. Čili když si uvědomíme, že to je pravda, tak najednou začneme stránku 2 a zjišťujeme, že to jde. A jeden nápad pomáhá zrodit druhý, tam už je mi dobře, ale v těch procházkách po městě a po parku, a co kdyby to bylo o tom, a to ne, to já skoro nenávidím. A ty? Já se musím přiznat, že já mám to hledání docela rád. Jo. Protože já jsem takový žvanil a já jsem rád, když si můžeme o tom povídat, takže často to přenáším už do té fáze, kdy se píše a já přijdu, že jo, a furt říkám Zdeňku a poslyš, včera jsem viděl a hele, co ty myslíš, já jsem slyšel a teď prostě začnu, jako pořád se mi nechce do té práce. No a mně připadá, když tak krademe čas na to, abychom ho oba měli a když už se sejdeme, tak já prostě ten den, kdy nic nenapíšeme, říkám, tak zase jsme byli spolu, měli jsme čas, nic jsme neudělali. On to není pravda, my jsme udělali už to, že jsme třeba eliminovali, o čem to nebude, jo, ale mě to teda neuspokojuje. Často vyřešíme provozní věci, divadla a tak dále, takže to, že bychom jenom povídali, to ne. Pane barone, Martě se po vašem odchodu narodilo dítě. Přesně řečeno syn. Základ státu. Ano. Není těžké uhodnout, kdo je jeho otcem. Ovšem krevní zkouška nám to poví s naprostou jistotou. Ano, je to váš syn. Ukažte na mou duši. Marto, pojď se podívat, hele, náš syn. Skutečně? Valtře, já jsem tak šťastná. Koupíme mu kolo, dáme ho študovat. Plavat už umí. Já si myslím, že člověk jako jediný tvor, myslím si, možná, že delfíni a orangutáni to trošku taky mají, ale zatím je prokazatelné, že jediný tvor je si vědom své smrtelnosti. A proto vynalezl humor, aby tohleto vědomí přežil. Nemůže se s tím furt chodit, nemůže se na to furt myslet. Jediná obrana proti tomu je dělat si z toho srandu. Proto vznikl černý humor. Jo? Ale to je odnož něčeho, co nám pomáhá držet se nad vodou a nezbláznit se z toho, že nevyhnutelně to bude čím dál horší a že to skončí v urnovém háji. Jsou lidi, kteří ten humor moc nepotřebují a těm já nerozumím. Já bez toho nemůžu žít a potřebuju to jako kyslík, jako sprchu a cítím, když někdo přinese nějakou anekdotu, která mě veme, nebo když vidím v divadle, ve filmu něco, co mě porazí do smíchu, tak cítím vyloženě, že jsem dostal injekci, kterou jsem potřeboval, že jsem zase nabitej na další den. To je moje definice humoru. Tatínku, No, promiň, že ruším,
Ale nezapomněl jsi, že máš dneska umřít? No jo, ta moje hlava. A já nejsem vůbec nachystaný. Já na to zapomněl jako na smrt. Takových věcí mám zařídit. No, pojď mi, chlapče, přikládat, ať máme to věštění z krku. Převlíknout se musím, oholit, ten grunt odkázat. No a teď vy do toho s těma nápadníkama, pane. Dále. Dobrý den, tak jsem tady. Já jsem tu jen na návštěvě. Voskovec s Verichem se rozešli, protože přervala jejich činnost druhá světová válka, že nástup Hitlera, oni museli do emigrace, kde nemohli dál dělat, tam byly úplně jiné podmínky, oni neuměli oslovit ty starý emigranty, kteří chtěli slyšet prodanou nevěstu a skončili někde u babičky v literatuře. Tak tam to bylo dáno okolnostmi. Pak Verich se vrátil, Voskovec nechtěl, zase z politických důvodů. Suchýmu zemřel Šlitr, zase zasáhl osud. Že? Takže my jsme měli prostě štěstí, že jako dvojice jsme zatím nebyli postiženi žádnou ranou osudu. A tak jsme vydrželi. Pánové, pánové, pánové. Já vás tady poslouchám a nestačím se divit. Všichni jste stejní. Včera taky řídící učitel Sýkora z Liberce. Takový rozumný, až osvícený člověk. Se vším smířený, nezlobil, ale pořád. Jestli prej si sebou může vzít slovníky. Já mu povídám, pane řídící, co tam s tím? A on, tak aspoň sbírku brouků. Já mu povídám, pane řídící, tam si užijete brouků. No tak, i to jsem mu rozmluvil. No a ve dveřích dělám to nerad. Jsem ho tak zběžně prošacoval. Co myslíte, že měl v kapse? Spořitelní knížku. Že prej je cestovní. Protože sami nikdy nevíme, která ta hra bude poslední. A my si vždycky myslíme, že tak tohle už je poslední hra. Ono to závisí na mnoha věcech, že jo, na našem zdraví a na tom, jestli kluci budou zdraví a jestli živí a jestli něco napíšou a jestli se to bude lidem líbit. Takže nevíme, třeba tohle to je hra poslední. Byli bychom rádi, neby nebyla. Ale oni to nazvali poslední hrou. To nazvali poslední hrou. To je náš jejich epitaf vlastně, no. Se to jmenuje, to už vám říkali jistě, že jo, scénický sklerotikon. Od titul, že je poslední, to jsem neslyšel. Ne, no to tak to bylo myšleno. Tak to bylo myšleno. Že už jako jsme starý, skleróza, konec a tím se to skončilo. Protože to divadlo musí teda logicky skončit teď bez legrace, že jo, to nejde, aby nějak, když ti to protagonisti nebudou, tak už nemůže existovat bez nich. Ono je to ještě dál, pravda, ale Pavel to skončil. Já jsem to skončil, no, Takový to ano, takhle. Já už se nechci dál unavovat. Vítám vás na dnešním semináři o životě a dějinách. Profesor Ladislav Smoljak,